trošku blíž, tak protože on nechce stát na těch zadních nohách, jo. Takže i ho jako bičkem, ale on se jakoby hezky postaví a uvolní se dopředu. Ok, tak znovu. A zastav. A ruce vedle sebe. Good. Bič. Okay, once more. Dobrý. A znova. A když nacvaláváš, tak změkám. Ease in the hand, soft in the hand. Soft in the hand. Come up forward. Měkká ruka, dopředu, měkká ruka, dopředu. And stop. A zastav. Za konce a zastav. And good. A bič. The moment you stop, you recuperate the moment you stop to get them there on. Ve chvíli, kdy zastavuješ, tak mu dej ten bič, ať on jde s těma zadníma nohama po sebe. No? Ještě jednou. Not when you stop. Before. Předtím, než zastavíš to udělat. Little bit forward, soft in Trošku the hand. dopředu a měkce. Soft in the hand. Měkce v ruce a dopředu a teď zastav. And stop. A zastav a s bičem. Good. Perfect. Super. You feel the difference? Cítila si rozdíl? Tě přestal tahat a šel udělal. Okay, once more, easy gallop. Soft in the hand. Ještě jednou, jednoduchý cval, měkká ruka. Tam musí být výrazný rozdíl, že dopředu musí to být měkké. Soft in the Měkká hand. ruka, měkká, hlavně levá. And you can do the course now. Soft in the A teď hand. můžeš jít už v parku. Keep it soft. Udrž to měkké. Teď máš čas, teď cválej. Come on, gallop. Cvál, víc. Good, keep gallop. Udrž cvál, obratu, dívej se. Samko jde okse. Come on. A jde. Good. Dobrý, a jde. Levá otěž. Control. Dívej se, kontrola. Control. Nevím. Up. Cválej, dopředu. And control. Hop. And control. Zpátky, kontrola. Control. Pracuj. A pracuj, kontrola levou. Control.